podmínečkách v popisku videa budete mít IPčko od serveru a budeme hrát Bed Wars a já už tady začínám a prostě tak no. Tak. Stejně to slyšíte vám televize a jdeme na to. Tak. Se mi to laguje, když natáčím. Trošku nevýhoda. Víte? Tak, jak se můžete všimnout, tak natáčím své první video. Navedeme nějaký bronz a už můžeme jít útočit. My jsme na středě. Nejsme ještě na středě, takže budeme si ještě postavit. Někdo musí ještě postavit. No. Bohužel. Dík, kámo, dík. Tak. Já si koupím svůj. Tak, už mám svůj meč. Nejsem blbý, abych si bral od někoho věci, to je takový blbý. Tak, koupím si nějaké brnění a půjdeme na ně. Shit. A my jsme zničení, takže půjdeme na jiný Bed Wars, nebo můžeme mít něco jiného, můžeme mít třeba Lucky Wars, tak jdeme na Lucky Wars, no. Dáme si Lucky Wars, pěkně, tak. Jej, teď se mi to seká, sorry, ale teď se mi to seklo trošku. Tak. Na druhé straně tady. Tak. Jestli mluvím nějak blbě, tak se divte. Jsem trošku nachlazený, ale to je jedno. Necháme běžet. A potom mi do popisku napište, co dalšího bych si měl zahrát a na jakém serveru. Tak. Tak. Jo, už jsme začali a píšem to fight. Jdeme fightovat. Takže jdeme. Kde máme Lakivo? Je, tady nahoře. Kaš. Je to něco, není to nic. Co? Není. To je taká škoda. Škoda. Musíme jít tady dolů. Určitě, co bude dop. Yes. To. Chvilku nebudu mluvit. A je po nás. Blbě TNTčko nás zabilo. Jmenovalo Le. Tak. Točíme 4 minuty. To je celkem dobrý. Tak, dáme si jinou mapu. Tak, dáme si green. Mint. Tak.
to v podě zatím. Co mi to psalo, to píše, jel se koment. Jo. A kdybych dal žlutou. Moment. Tuhle mapu jsem nedávno vyhrál. To jsem netočil tohle. Teď nebudu chvilku mluvit. Teď budu hrát. Takže se budu soustředit a už hrám, takže možná divte, že nebudu mluvit. Jsem mrtvý. Šedí, ale dneska se mi nedaří. Prčic. Nevadí. Nevadí. Tak, jdeme si Havis, tak nějaká pebra možná, dáme si Colorment, a Fighter. Tak, to jsme měli, začneme za 30 sekund. Tak, počkejte mi, já se na chvilku odskočím a hned jsem zpět. Chvilku počkejte. Jsem tu zpět. Jdeme hrát. Uvidíme. Tak, máme Diamond Match. Wow. Sorry lidi. Tak. Tohle nebudeme. Ne. Lidi, to si nevšímejte. Tak. Jo. Tak. Takže za chvilku, až umřu, budu asi šetřit. Lepší. Jo, jsem umřel. Jsme 3 hráči, bychom mohli dát. To si nevšímejte lidi. No, nebudu to zmenšovat. Šli na to. Tak.
máme 10 minut, já už myslím, že by to mohlo asi stačit. My to ukončíme si už. Tak, rychle se dostaneme tady. Tak. Mám jsem spadl, lidi. Jsem tu. Yes. Wow. Falls lidi. Tak. Je po nás lidi. Nevadí to už by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že se video líbilo. Jestli jo, tak nezapomeňte dát like. Můžete tam dát klidně i ten odběr. A se vám loučím. Tak čus! Čusky busky u další videa.